this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn open on the mountainside. And if we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn open on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me. Oh, should my people fold, and surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame, calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn open on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me. And if the night is burning, I will cover my eyes. For if the dark returns, then my brothers will die. And as the sky is falling down, it crashed into this lonely town. And with that shadow upon the ground, I hear my people screaming out. I see fire. Významné události. Jakožto oddávající dnes přijmu od zde přítomných spolupraců Štefany a Ivana slib manželství. Ale než se tak stane, promluvím slovy ženicha a nevěsty. Dne 14. června roku 2014, ještě než zpevníme náš svazek uzavřením slibu manželského, bychom chtěli v přítomnosti našich drahých nejbližších a přátel sdělit následující. K dnešnímu pro nás tak vzácnému dni jsme dospěli již déle trvajícím krásném vztahu, který pro nás dva jakoby začal nedávno. Krásné chvíle, které spolu prožíváme, ubíhají totiž výrazně rychleji než ty strastiplné, které vlastně ani neznáme a do budoucna znát nechceme. Vážíme si všech těch, kteří nás podrželi, podpořili, když jsme to nejvíce potřebovali, a všech těch, kteří nám byli tolerantní, ohleduplní a chápaví. Chceme nastoupit na společnou cestu a vybudovat pevný svazek, který vytvoří zázemí, ze kterého budeme nejen my, ale naše rodiny a blízcí čerpat dlouhodobě pohodu a jistotu. Věříme, že to společně dokážeme. Protože známe rozdílnost muže a ženy, rozhodli jsme se vstoupit do následujícího jednání. Slibujeme, že si štěstí toho druhého budeme používat stejně jako štěstí vlastního.
Slibujeme, že k sobě budeme tolerantní a nebudeme nám nikdy překážkou, že Ivan je východoček a Štefi východňáka. Upadnout jednomu znamená pro druhého pomoct mu vstát, překonat nástrahy, lásku si dát. Při dešti s neštěstím sušit si vzájemné slzy, ohýnek lásky si nezhasit brzy. Přivítat společně následné roky, hlídat si vzájemně životní kroky. Se zdravím svým tak sobě nakládat, by jeden druhého nemusel postrádat. Po celý život jen lásku si dávat a trudným myšlenkám nadál pomáhat. Slibujeme, že nezmění nás plynoucí čas, budeme se milovat dnes, zítra, pozítří, zas a zas. Tolik slova ženicha a nevěsty. A nyní mi dovolte, abych i já vám, pane ženichu Ivane, připomněl, abyste nevěstu skutečně hroucně miloval a ctil po celý život tak, jako ji určitě milujete dnes, a dokázal vždy zavčasu zapnout kontrolku tolerance, pokud to bude třeba. A vás, slečno Štefánie, bych rád nasměroval k tomu, abyste svou láskyplnou shovívavostí a nadhledem pomáhala řešit veškerá úskalí, která vám bez pochyby život postaví do cesty. Neboť Ivan je, jaký je. Vážení snoubenci, svobodně a dobrovolně jste se rozhodli uzavřít sňatek. Tento krok jste dobře zvážili. Věříte, že budete žít šťastný jeden vedle druhého, že váš svazek vám dá životní jistotu a naplní vás vědomím, že máte pro koho žít, že máte jeden ve druhém spolehlivou ruku. Nyní vás, vážení snoubenci, žádám o vyslovení souhlasu s uzavřením manželství. Prosím, povstaňte. Pane udávající, snoubenci splní všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vůz manželství. Proto prosím, abyste přijal jménem obecního úřadu Ostraměř jejich souhlasná prohlášení. Tážím se vás, pane ženichu Ivane Doležale, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Štefánii Janoškovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, slečno nevěsto Štefánie Janošková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem Ivanem Doležalem. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Na důkaz uzavření manželství si vyměníte sudní prstýnky jako symbol pevného a trvalého svazku a manželství první volby. A nyní vás a vaše svědky žádám, abyste přede mnou podepsali zápis o uzavření manželství.